Nacházím se na parkovišti u rozhledny Nedánov. Není tady ani noha. Vyloženě ani noha. A tady je ta rozhledna. Ještě se podíváme trošku po okolí. Mouchy tady bzučejí docela dost. No, tak si vylezeme nahoru asi. Tak jsem nahoře už. Klasická dřevěná rozhledna se železným schodištěm. Tady se můžeme podívat. Viditelnost je teda mizerná dneska. Tamhle někde by mělo být Brno. Tak se podíváme, ale to bude asi marný tam něco hledat. Nějaký Brno. Asi nenajdem žádný Brno. Ale jsou tady pěkný cedule, kde je všechno popsaný, tak se můžeme takhle podívat, co tady asi tak by bylo možné vidět. Je to trochu počmáraný, nějaký vandal to tady počmáral, ale jinak dobrý. Tady by byla vzadu daleko vidět i jaderná elektrárna Dukovany. Tady by měl být vidět Děvín a ten si myslím, že když vám to takhle v reálu přiblížím, tak si myslím, že vidět je sice mizerně, to hodně, hodně šedivý. Támhle je Děvín, támhle ten hrbol. No, takhle to vypadá. Tady dole pod náma ta vesnice, to jsou Boleradice. No, jinak by tady mohla být vidět Stolová hora. Tady vodní nádrž, Nové Mlýny, a píšou tady, že by byla možnost vidět i větrné elektrárny v Rakousku. Tady to někdo počmáral nechutně teda. Němčičky, Podivín, Břeclav. No, tak to všechno by tamhle někde mohlo být. Tamhle někde v dálce by měl být vidět nějaký kostelík Vrbice. Jak tady je napsáno. Tak si na něj podíváme, to bude lepší. Velké Bílovice. Tady by byl někde Hodonín. A tady by byl Babí Lom. Strážovice, tam už jsme taky byli. Tato vesnička se jmenuje Diváky. Slyšíte to ticho? Jenom mouchy bzučejí. Vidíte, pofukuje. A tady je takový příjemný posezeníčko. Ve stínu. Tak. Myslím, že to udělá představu, jak to tady je do kopce. Takhle do kopce to tady jde. Z kilometr. Tak, nacházíme se na rozhledně Čebínka. Je úžasný výhled tady odsud, sice viditelnost není ideální, ale vejška, ten rozhled, to je nádhera. Tohle to je nějaká jako cementárna. V podstatě celá ta rozhledna je postavená na kopcí, které si tady můžeme všimnout, se z jedné strany postupně odtěžuje, ale snad toho nechají dřív, než ta rozhledna spadne. Tam někde, v těch místech, by měla být rozhledna Babí Lom, na který už jsme taky byli. Asi myslím, že to je tohleto. A tady je něco podobného, jako jsou ty varhany z Pyšny princezny,
Jmenuje se to, tuším, Čebínská pecka. To je takový zvláštní skalní útvar, vylezlej ze země. Tady z toho směru jsem přijel od Brna, od Kuřimi. Tady vidíme solární elektrárny, vesničky. Vesničky střediskové. Tam máme další solární panely. Teď si můžete všimnout, jak vysoko jsem nad stromem. To je úžasný. To je prostě paráda. Je to trošku zastíněný takovouhle mřížkou. Jinak to je rozhledna železná s točitým schodištěm kolem jednoho sloupu. Počváraná. A nahoře je pár vysílačů.